Ahoj, právě se nacházíme na Praze 1 před obchodním domem Bílá labuť, kde jsme pro vás otevřeli novou prodejnu a my se teď na ní spolu půjdeme podívat. Naše prodejna se nachází rovnou v přízemí, takže ji nemůžete minout. Je to prodejna malá, útulná, ale najdete tu výběr z toho nejlepšího, a to jak z knih, tak deskových her. Ale především tady najdete výdej e-shopu, který můžete navštívit od pondělí do neděle. Toto je opravdu krásná, malá, útulná prodejna v centru Prahy, kterou musíte navštívit.